Martin Kratochvíl je hostem dalšího On Air. Dobrý den, vítám vás tady. Dobrý den. Co jste se sem poslouchal? Nic, ticho. <laughs> a naposled jste si pouštěl co? <laughs> naposled jsem si pos, pos, pouštěl včera v noci eh, Santana a John McLaughlin. Nějaký 80. léta. A takovou jsem měl divnou... Usnul jsem u toho a měl jsem takovou divnou příhodu, přeskočilo mi to tam nějak, jak to je na tom, na tom Spotify, mi to přeskočilo, nevím, jak je to možný, na, na Johnny Winter Life, jo. Johnny Winter a Edgar Winter, dva bráchové hrajou. A normálně jsem se jako probudil, takhle jsem měl hůbu rostat, že jsem si, no to je ten rock and roll. Bylo to live a takový drsný, jako z kiksy tam bylo, prostě všecko natočený blbě a to, ale taková strašná síla v tom byla. Takže jsem si říkal, že to byl docela dobrý takový přeskok s, s, tím ze Santány jako do, do, k Johnny, John no. Takže Spotify algoritmus vás rozespal, rozesmál ve spánku? No přesně, no. ani nevím, jak, jsem, jak, se to tam dohrabalo, jako je to dost daleko hudebně od toho, ale možná, že jsem do toho praštil rukou. A vy jste spojený s pianem, s klávesovými nástroji, kdy jste vlastně začal hrát? No někdy, někdy v první třídě, ne, no, ještě, ještě dřív, ještě před školou. Já měl takovou mámu a téd, takovou muziko milovnou a, tátu taky muzikou. a každý jako jinak milovnej hudby. Máma byla vážně vzdělaná, uměla, uměla hrát z not a prostě vážnou hudbu a táta byl rozený šumař, ale ten seděl u na celý život. Jo. Hrál jako tak divně, ale, ale rád. Jo, Takže tyhle ty dvě, dvě věci se tam jako nějak sesypaly v tom případě hromady. No. Co byla první kapela, kterou jste měl? V kolika letech? No, to bylo někdy takhle v šestý třídě, myslím, nebo v páté. Takhle No, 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 A bylo to, eh, to byla zvláštní kapela. Já jsem vždycky chtěl hrát na trumpetu. Jo. Aha. A měl jsem kamaráda, který už hrál. Jo. Myslím, že jsem uměl dvě písničky. Jedna se jmenovala Schůze Broku, konala se na mezi. Jo. I bů <tělí> to byla původní. a, no, no, a je, pořád, pořád jsem chtěl jako hrát. Jako on. Nakonec to dopadlo tak, že on hrál tu trumpetu, protože hrál líp, a já jsem hrál piano, tak jsem ho už hrál líp, protože jsem přece jenom měl za sebou pár let už nějaký. Jo. Takže to byla kapela, tyhle ty dva. Pak jsem při přibrali bicí, pořád ještě basa nebyla. Ba basa vlastně nikdy nebyla. Nakonec to bylo tohleto trio. Jo. Bicí, trumpeta a piano, divný, co. <tělí> A museli vás do toho piana tehdy nutit, což ne, je Ne, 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 ne. To bylo taková, ta geneze byla pravděpodobně docela banální, protože tak, takhle, kde kdo začíná, že jako do něj lejou tu vážnou muziku, to, to co tam má být, to znamená Černý, Lemoan, Bajerovka samozřejmě začíná, no, klasická literatura a pak přijde nebo nepřijde období, kdy vyhrajou buď holky, nebo výbušiny, nebo nějaký kolo, nebo prostě <laughs> motorky. Co. A ta to, to, to piano trošku jako ochabuje a to bylo úplně kopie moje, protože jsem měl učitelku a ta taky učila tu moji mámu a to byla stará pana, jmenovala se slečna Manchingerová a jako ta neměla žádný Anunko, jako nějaký nový, nějaký blues, no vůbec neexistuje, to prostě byla tady seť a hraj, prostě. No, takže to mě jako přestávalo bavit, ale teď přišel ten zlom klasický a to, to v režii mý mámy, která v tu dobu dělala na Pražském kulturním středisku a znala se tam s těma muzikantama, co tam všeli, jak doprovázeli taneční a všelky estrády a to. A potkala tam Milana Dvořáka, který v tu dobu, myslím, že už začínal s tou Hegerovou nějak hrát a takový spíš ty šancony dělal, ale taky doprovázel, no prostě mladý student, jo. No a taky jako padnulý do noty a on říká, no já bych potřeboval, mám takového syna, on už ho to nebaví, a co kdybyste se na něj podíval, no a to on okamžitě pochopil, Milan, o, o co jde, takže prostě rozdělil náš čas na povinnýho Lemoana a nepovinný všecky možný. Učávalo se jaz, třeba, nemocnou. no, všecko možný, jak to přicházelo a on sám sál A je, že do dneška je moje 85, takhle jak, pořád se kamarádíme. Tudle jsme spolu měli dvojkoncert, nějaký bude v díškole. No takže to byl, jako bych řekl, duchovní můj učitel. A myslím, že ani nezáleželo na tom, co do mě jakoliv, ale jako ten, to, to uchopení parabydský, že to nebyl teror, jo. byl to prostě do do, do určité míry stupnice byl teror, ale pak přišla jako v polovička hodiny a už se prostě hrálo všecko možný pobavitce klokočí a ty hezké harmonie, jo. takže a, a blues a a poslouchali jsme rádio a prostě no Radio Luxembourg, no tak v těch starých dobách to jinak ani nešlo. A on sám taky komponoval a tak přinesl i ty svoje vlastní písničky. A, no to byla taková pěkná, pěkná uh, symbioza a myslím, že to bylo pro mě teda strašně prospěšný, že se jako otevřelo, mě to začalo bavit teda a šíleně moc bavit. Jo. A to už jsem byl chycený. Jako v tom v tý hudební pedagogice on ne, nezáleží ani na tom, co, co, člověk do těch prstů dostává, ale jak se, jak ten pedagog umí ten první háček dát, jo. Zažehnout. Zažehnout, tak, tak. já, teďka, jak hraju s Tony Ackermanem, tak to, on je úplně mistr na toho. On umí učit děti, aniž by vůbec jako vybalil slovo noty, nebo nějaká notová osnova, nebo vůbec klíče, nic, prostě on umí jako a tak hrandál dělá a bouchaj do toho a teď do toho něco pustí. A, a jako, jakmile už vidí, že, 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 že tam je na háčku chycený no, a pak už může přijít prostě železná teď říkají <laughs> můj ex švagr Michal Kocá vždycky říkal, že pak už ho přivazovali řetězem k židli a mlátili ho železnou tyčí, ale to je ale v pořádku, jo. když už je horší by byl, kdyby to byl o, ten teror, bez, toho, bez toho bez toho zájmu, že? Vy jste v roce 64 s Jiřím Stivínem založil, já vlastně nevím, jakou výslovnost preferujete, jestli JazzQ nebo Jazz JazzQ. Jazz no. čili obvykle. No. Jak vzpomínáte na setkání se Stivínem a vlastně na ten vznik JazzQ? No, no to byla taky taková revoluce, už teď teh bylo víc. Jo. To byla revoluce, když se ten klasický jazz lámal do toho free jazzu, nebo se tam ty, tyhle ty revolucionáři, jako byl Ornette Coleman a, a Archie Shepp a co jí bylo, Don Cherry jako rozkládali už tu harmonii úplně do, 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 do atomů. Takže a my jsme byli v taky v takové jako v situaci, že, takže nás to bavilo, prostě mladí kuci. Takže to, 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 bylo vedený kapkou tímhle s tím zájmem o ten Free jazz, jako s tím, s tím, Jirkou, což u, u, kterého on pořád dál ještě vytrval a já jsem no. přeskočil k něčemu úplně jinému. Ta ta, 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 doba nebyla, tohle operace nebyla nebyla příliš dlouhá, ale byla, byla výrazná a myslím, že do dneška z, z toho zůstaly nějaké desky, které jsou docela jako žádané, i když to bylo občas takové tápání. Já pokud vím, tak vy jste v roce 67-68, byl rok v Londýně, kde jste údajně vlastně byl třeba i na premiéře Magic Mystery Tour a viděl jste Hendrixe živě a tak podobně. Všecko <laughs> Informoval jsem se, děkuji. A jak jste se tam vlastně dostal a co jste tam přesně zažil z toho hudebního hlediska? Jo, jak jsem se tam dostal, no to je tak, jak to, jak to plynulo, 18 let, 19 let, prostě rychle někam. Amerika daleko. <laughs> Takže to bylo to, trošku tam bylo tenhle ten při, přirozený, jako ten půzení po tom cestování, otevíral se svět. A důležité je, že já už jsem tam předtím jezdil, já už jsem tam vlastně byl, myslím, poprvé v roce 64, pak 65, 66 vždycky v prázdninách na dva měsíce. Takže se mi to začalo tam jako líbit a říkal jsem si, že to zkusíme na další dobu, na rok, jsem si myslel na dva. A takže jsem byl, no a dělal jsem všecko možný, no prostě. Postavil jsem tam hospodu třeba, mm -hmm. že jsem v tu dobu měl nějakou za sebou stavební průmyslovku, tak a, a no takových všelijakých. Je, trošku jsem hrál, ale myslím, že to nebyl žádný velký sukces. Takový ty hospody to byly, a já, já jsem nikdy ty, ty Evergreeny neuměl tak jako moc dobře, nebo neuměl jsem všecky, jo pak na berpist se to muselo nějakým způsobem jako doplnit všecko. Ale v tu dobu jsem ještě v tom nebyl, tak jsem v tom kohanej, takže ten nic moc to nebylo. Ale důležité bylo, co se hrálo a co se tam jako slyšelo. A co se tam slyšelo? A to byl zrovna ten, ten, to byly zrovna ty roky prostě, kdy se ty 60. leta jakoby tavily v tom, v těch tě nejvyšších jako rychlostech. No takže tam za, začínali ty, slavní kapely britské, já ani je nebudu jmenovat, všechny jako začaly chytat. Captain Beefheart, jo, byly takový ty, ty nukleoidy, ty základní jakoby začátky všeho možného. Ty, ty, muzikanti se střídali. A já jsem naštěstí žil na Notting Hill Gate, W11, což tam se to všechno ještě k tomu dělo, takže jsem do toho viděl ještě jako, jako ze spoda, jo, pod sukně jsem viděl tomu, co se tam děje. A byl jsem tomu hodně rád, takže jsem občas chodil na zkoušky, takže jsem jako poznal, jak se to tam všecko peče. Tak to byla to skvělá doba. Jo. Tak a tam, tam jako uzrálo ve mně to, že ten, ten rok pro mě byl tehdy taková jako spruha proti tomu jazzu i tomu free jazzu. Daleko méně akademická, ale jako energetická, nabitá všem možným. A, a, ten jazz byl taky strašně zajímavý, takže to jako tam se zač, poprvé začalo píct. To, co teprve jako formálně Přinesli muzikanti pár let poté. Jo. Jako, teď, teď, jsem, teď jsem zatáhnul rok 72. Čika Koreu, asi chcete zmínit? Číka Koreu, chci zmínit, s kterým jsme hráli v, v, v Na Finsku Tachinsku, v Pory. A to byla doba, kdy jeho ještě nik, nic mu, nikdo moc neznal, takže já vždycky říkám s určitou. Jako, malou dávkou pokory, že nám dělal před kapelu, což je no, jako pravda, se... no, On, ho skutečně dál první, ale já mám pocit, že to bylo proto, že mu letělo letadlo nebo tak, <laughs> tak že to, to, ne, že my jsme si mysleli, že jsme byli lepší nebo co, ale jenom, že jsme tam najednou viděli, že se to, co jako se nám v té v hlavě jako motalo, ale už jsme měli jednu desku za sebou, konuc, jo, tak se tam najednou jakoby ukazovalo, jak se, to, jak se to peče, jako jak se to realizuje, Zprvu v nějakých hospodách, v malých partách a pak nakonec i ten Korea, no a pak, pak jsme viděli rok poté Johna McLaughlina někde v Londýně a, a, a Hendrixe k tomu, a no prostě celý se to pěkně jako slejval ten proud a vy, jako vyplavalo z toho ta syntéza, která je myslím do dneška pořád jako živá a to je ten, to je ten jazz rock, no. Ta deska Cundincio vlastně byla společná deska vás a Blue Effectu. Tak, tak. Jak k tomu spojení došlo, vlastně trošku jako ne, nečekanému? Eh, jak to bylo? My jsme, my jsme zkoušeli v, to, v tom New Clubu, nebo jak se to jmenovalo, a pak na Smíchově v tom klubu. A tam zkoušeli taky Radim a, a Radim Hladík a, a Luboš Andršt a my jsme vlastně s Lubošem se dali dohromady, uhum. že tak Tam jsme už jako spolu hráli s různou rytmikou, která se, se trošku měnila, ale v podstatě tam už jako dozrával nějaký ten, nějaká ta syntéza, vím, že dozrávala mnohdy, mnohdy jakoby bouřlivě, protože já jsem jakoby, jakoby s, tou, s tou historií toho jazzu spíš um, hrál se saxofonistama nebo s trumpetistama, který mají ty, ty, ty instrumenty laděný do těch Bček, do, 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 S nebo jako, jako altka, nebo trumpetar do, do B. A, takže jsem uměl v těch Bčkách hrát dobře. Jo? A Luboš, zase starý Big Beat a bluesman, jo, který uměl hrát na kytaru Ečko v otevřený struny. Jo. A tak jsme, říct, tak jsme, vím, jak to, jak to fantasticky začalo, ta, ta, historka je skvělá, že jsem napsal písničku, ta se jmenovala Klobásové hody, kterou jsme hráli pak taky v pory, je, je na té desce. A teďka jako, já jsem hrál ty solo, krásný jsem, některé se ještě vopsal z McCoy Tainera v těch Bčkách a on jako chtěl hrát to blues, tak jsme říkali, co s tím uděláme, nějakou modulaci, tak jsme koubali, a pak to vymyslel Anteš, no prostě začal hrát v basta jo, Stříha, ho, což tam byl, a je to takhle je to srdnačí, jo, prostě, jo. on si hraje po svým tak, to byl ten jazz rock, jo. to žádná velká, teda to, tohle to počin, to jako nebyl syntetický, ale bylo to tam a bylo to, mělo to strašnou energii, teďka jak to, mimochodem, jak ta deska vyšla, to je taky zvláštní, protože my jsme samozřejmě věděli, že to tam bylo nahrávané, ale ty nahrávky jsme neměli. A to, ten náš polský vydavatel, ta firma GAD, ta to tam nějak vyšťourala a poslala mi to. A já jsem si říkal, no co, co tohle, jak to dopadne? Ty jsem si to pustil, ten ty včas mě pot teda polejval, že jsem si říkal, to byla drzost, jakož takovýhle mladý usmrkanci, kluci proti tomu Koreovi samozřejmě neuměl vůbec nic. A oni to tam takhle jako rozbalili a teď to tam jako... No a teď jsem to... Tak jsem říkal, no to nemůžeme vydat, to neexistuje. Tak teď ty Poláci tak jako říkali, to, to, je to zajímavé, já jsme to tady pouštěli. A Juvený pak, je. Když, no, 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 a pak to začal můj synák, synáček jako poslouchat furt dokola. A říkal, no tati, to je sen to je nový, to je mnohé rok, to je výbor. Tak pak jsem nakonec jako řekl, že, že to teda jako vydáme. A teďka, když to ale slyším, tak skutečně chápu, že to tam, že to, že to mělo strašný energie v sobě. Jako. Tak nejenom, že, jak bych řekl, ta, ten nedostatek toho formálního jako projevu byl, byl jako vykompenzovaný trošku tímhle s tím, jako tou, tou hroznou vůlí jim to tam naložit prostě. No, se to stalo, ale září z toho ta, ta energie do dneška. Teď už to třikrát vydali. Dneska mi zrovna volal nějaký kluk ráno, jestli, to, jestli nemám, on byl sběratel desek, jestli to nemám na vinu. Na vinu to vyšlo jenom jednou a tyhle ty edice těch CDček, myslím, už asi po třetí nebo po čtvrtý možná. No zkrátka pro sběratele a možná, že nejenom pro ně, je to, je to pořád zajímavý. No. A že, že se to tam jako, je to vidět, jak se to dělá všecko, jak to, jak to vlastně vznikalo historicky, tam je to takový prostě střech, střech rok 72. Takže tam jsou ty vlivy jako od toho Locklina, vlivy tadyhle od Johna Sermana a ještě z toho jazzu. Byl tam Cannonball Adderley, který taky s tím kapku jako koketoval. Takže je to taková docela zajímavá jako sonda. No. V 70. letech taky dost zásadní pro hudbu byl příchod syntezátorů a vlastně jejich exploze do v hudbě, což vlastně pro vás, pro pianistu původně, taky jako znamenal velký skok. Co to s váma vlastně udělalo, když jste poprvé slyšel syntezátor? No, jako každý pianista chtěl vohej batony, jo. Furt jsme chtěli jako ty kytaristi, že to bylo no. A ono to nešlo prostě, takže cokoliv, co tohle to umožnilo. Pitch band. No, pitch band, tak, tak, tak bylo dobrý, no, takže ten syntezátor to bylo prostě na místě, že, nebo na bílé že kolečko, nebo Prstýnek, nebo co všechno tam bylo, takže to bylo najednou v revoluce, jo. že to prostě, takže to, to mě strašně vzalo tohle, z toho, že jsem uměl vohej batony. Teďka samozřejmě ty první když si poslechnete desku Life from Bratislava, v roce 75 natočená v Bratislavě, tak to bylo jak asi 14 dní potom, co jsem měl toho minimum. Ale... Minimum to byl, já tak, jsem se chtěl ptát, co byl první nástroj, no, který a, jste měl minimum. ano, Ano, ano. No ne, první byly jako nějaké hračky, a Jestli? dokonce se to na jedné skladbě jako je nějak expo, ex, pozorovatelně někde to tam jako tak vrčí, ale to... No tak minimum byl ten první, ale jako ty ty samozřejmě pokusy byly směšný, co se s tím, co jsem od toho čekal, jako že furt nejdřív jsem chtěl, aby to vrčelo a pištělo a všechno, a pak najednou se to jakoby, ch, jsem se snažil to nějak kultivovat tento on, aby to bylo nějakým způsobem užitečný, a pomalučku jsem to jakoby filtroval ze všech stran, chtěl jsem takový ty třeba na, na na Madoně jsou takový jakoby, hobojový rejstříky. Mm -hmm. Takový jako Woodwinds, jako takový ty dřeva. To dělal ty... Nile Rodgers tehdy vlastně. Ale taky tam byl ten vliv tak třeba toho Honzy Hamra z těch ostřejších, mm -hmm. jako rá, rá, rádoby kytarových jako zvuků. No tak všechny jsou zajímavý a pořád to žije. A je to, no syntezátor je fantastická věc. No, jako, to, to, ona má samozřejmě jednu šílenou jako nebezpečí číha, ale číhá a zajímavý, že nikdo se mu nevyhnul. Jo. John McLaughlin ty tu chybu, Joe zavinul, všichni dělají stejnou. Jo. Najednou je všeho moc prostě. Jo. Je paleta barvy, prostě všecko je možné. Ty by tam těch tě nástrojů. nástrojů. normálně <laughs> hrad by nástrojů. A, uměli umělý a neumělý, je opravdický a normálně vesmírný a to. A takže jako já se nedivím tomu Loughlinovi, že teďka to bylo předposlední, před, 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 před poslední, myslím já dneska s kvartetem, že, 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 už jako nehraje na kytaru, ale hraje na ten syntezátor, který má jako na kytaře, že má To, občas tam prostřídá, ale což je prostě pejsek a kočička de, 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 vede to k hrozným koncům, že je tam toho tolika, těch barev je tolika, ta nabídka je tak obrovská, že je z toho pak pláca se trošku. To, to, to... A zavinul úplně to samý, v mrtvých jen dobře, ale jako to, ten to má taky v tom syndikátu zavinul to, to jako pře, přeužíval, ty, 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 Takže jako, jako při té malbě jako je potřeba, nemůžeme dělat obraz, aby tam byly všechny barvy světa, že? Dokonce některé jsou hezký jako jenom černobílý, Fotografie je to samý. Čili to, já taky z toho, z toho prvotního jakoby už filtrovaného kapku jako záběru, kdy jsem měl, dejme tomu, tři, čtyři typy jako tónu no, na, ten, na toho Muga jsem to vlastně jako zúžoval, tak já jestli mám teďka tři hezké tóny, všeho, ze vše, s kterými ovšem jako umím dobře zacházet, jo. Vím, vím, co jako umějí a co ne. A chovám si to jako trademark, není důvod to měnit prostě vůbec. Jo. Chci, jako chci to zúžit, tu paletu, ne rozšířit. Poslední deska, rituál, teďka vydaná si před měsícem, tak tato to ještě jako zužuje. Tam už jsou jenom dva, myslím. Už tam ani není moc minimum, ale je tam spíš třeba ten Nord s takovými ale hrozně zajímavými jako zvukama, který jsou fakt nádhera, jo. A, ale, a takže není důvodu jako přeskakovat a nějak to šperkovat, jako. Je to dobrý samou sobě. No, je to tak, tak tady mě máte, to to, co mi líbí, ten tón, to je jako, jako, trumpetista má taky tón a nepotřebuje jich místo, jo tak tady, tady mě máte a tak líbí, nelíbí. No. Možná, že se to trošku změní, ale v podstatě je to, je to redukce. A ještě bych rád vzpomněl toho slavního citátu, který u mě ve studiu dlouho vysel na, na stěně. A je to z, George Martin, to řekl, Beatles. A ten říká, že... Čekejte, jak to přesně, abych to nepokazil že umění není přidávat, ale ubírat. To. ubírat pořád ubírat, jako ty, ty, pořád jako vzít ten snímek, který je třeba přeplácaný, že každý se tam chtěl do toho. A tady štěrchadla, a ještě nějaký perkašny a tady smyčce a druhý smyčce. Takže on měl tu techniku, že prostě to z vyhazoval, až do toho momentu, kdy to už přestalo být, kdy to poškodilo tu hudební myšlenku pořád ubírat, ubírat a, a v jeden moment je tam všechno, co tam má být, ale ne ty píčovinky koleno. Myslím, že to říkal Corbisier, že vlastně jako dokonalý je to v okamžiku ne, kdy není co přidat, ale kdy ne, ne, není co ubrat. Tak, tak je docela možný, že že to, že to byl i on, který něco podobného říkal. Ten minimum vlastně, se u něho ještě pozdržím, je úplně ikonický nástroj, že jo? a přitom hrozně jednoduchý. Tam není žádná wave table syntéza, žádný, žádný samplery, vlastně tři oscilátory, je to monofonní nástroj, přesto vlastně nepřekonaný v mnoha věcech. Čím si myslíte, že to je? Mluvíte mi ze zduše, protože prostě já se od toho taky nikdy nemůžu otrhnout. Jo? A to jsem mezi tím minimugem a teďka třeba tím Nordem, nebo co, co jsme měli emulátory, šíleně drahý prostě stroje. Tam jich bylo dobrých 20 těch strojů mezi tím, jo, v historii, jak jsme tak žili. A jako ten minimum nikdy z toho nevypadl, z té ligy, a je tam furt, jo. A No tak je několik jako e, teorií, jo. tak jedna říká, že starý Bob, jo, Bob Muk, že, že on měl nějaký, já myslím, že to je teda trošku taky báje, ale že, že měl nějaký ručně vyrutý tlumivky, který dělají, dělají ten zvuk tak jako, jak se to řekne česky, jako melou, jako Jemnej, jemný, je ano, hezký, jem. zvuk, hebký, jo. A, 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 jiný, že to neumějí syntezátor, já si myslím, že to je blbost, ale je pravda, že, že, že tenhle ten druh toho zvuku, který jako mám v hlavě, a tam umím jako poměrně snadno jako realizovat a ono to fakt funguje. Jo. A, a, a takže ten minimum vždycky někde, já jsem s tím natočil jako kilometry filmové muziky, já jsem dělal asi 550 filmů mám na kontě, Všechno všecko prostě, ale to bylo normálně od... já jsem dělal třeba pro, pro Aráby, já nevím, 60 dílů, eh, jmenovalo se to Cirkus, malo, malovaný film, jo. všecko normálně, to bylo, zvířátka, prostě cokoliv bylo potřeba, tak minimum prostě ž, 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 a už to tam bylo. Jak je, jede normálně medvěd na kole a furt tam. Tup, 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 tup. I takový netypický věci, který byste, byste neřekl, že to je minimum. Ale on to, on to, umí a prostě jenom je potřeba si s tím trošku pohrát. No. Pak přišly samozřejmě už hotové zvuky, ale nebylo potřeba takhle moc jako šavlovat s tím minimumem. Ale i v těchto těch dřevních dobách Kdy byl ten, kdy, kdy nic jiného nebylo vlastně, pak k tomu přišla DX7 Yamaha, no. A byl, byl Fender a, a prostě minimum. Tak s těma, těma dvěma instrumentama jsem udělal normálně určitě 300 filmů a nic tam nebylo jiného než tyhle ty dva instrumenty. No. Vy jste zmínil toho Joe Zavinula, vlastně to bylo dost zajímavé, že v 70. a 80. letech tahle hudba vlastně náročná, art rock, jazz rock, nebo jazz rock teda uh, vlastně a fúze jazzu, plnili hit parády, jakože dneska nemyslitelný naprosto. Čím si myslíte, myslí, že to bylo? No to je dobrá otázka teda. To bych, jestli to víte, tak... Já to <laughs> nevím, samozřejmě. <se>, se... <laughs> no tak, ono to, ono to je jako... Z... Z jak bych řekl, spojení mnoha aspektů tohle To bylo, nebylo to jenom hudební, i když taky, byla tam určitý, bylo tam určitý jako odpor u nás v Československu zejména, že to byla nerežimní hudba, jo. že to prostě bylo jazz bylo vždycky napsáno v Plzni jazz square, Dubček a tohle prostě, to prostě, odpor jako ne, ne, nekonformní. Taky jsme končívali občas na policii, na, na tajný policii, že že něci si tam kecali jsme prostě si hůbu na to byl ten aspekt tohohle z jakoby, no vedle toho se to samozřejmě projevovalo v té hudbě, která byla z definice jako nerežimní nebo nekonformní. A že jsem si tam jako dovoloval věci a, a když, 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 to skřípalo a lidi už se to nestačili sledovat, třeba ty harmonie, tak, tak jsme to kořenili nějakým bugy, něčím, co bylo sdílnější. A z toho vznikly právě ty zajímavé kompozice, kde, kde tam prostě je to bugy, ale zatím stojí aparát harmonií, který jsou, jsou tam jako zvlášť. Takže, no ale, to je, ta otázka je strašně zajímavá, o tom by se dalo dlouho mluvit a já sám nevím, jo, ale proč ta, ona se dá taky přeložit trošku nebo posunout malinko jinám, proč teďka to tak jako chcípá ta, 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 ta populární muzika, jo? Proč tam tenhle ten moment toho, toho blues, nebo ještě skočím, na, mluvím možná trošku nesouvisle, ale Luboš Andrš jednou razil tuto teorii. Říkal, že jak se nějaká hudba odstřihne tu svoji pupeční šuru blues, jak se tam jako fikne, tak ta hudba sparchantí. Jo. Ale to, vážná hudba, nebo vážný hudba, se dá mluvit podobně o lidové hudbě, jakmile si přestřihne ano, ten, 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 ten svůj pupeční, ten, ten provaz. Teda. Tak, tak tak jako to s ní nedopadá dobře. No, takže to je možná jeden z důvodů, jeden protože tady, tady to jako už není ta, tam, ta hudba tečka, co se hraje v rádiu nová, zejména česká, to, to má jako bavorská tradice spíš, než nějaká černá. To tam rozhodně není, nebo málo nebo italská tradice, ale všechno, co nemám rád. bavorsko <laughs> italská hudba, to je, je hrozná <laughs> <já rozdávěc. laughs> Takže si myslím, že, že tohle je taky na vině. No. A m, pak taky samozřejmě ten, že tady ta cizí hudba nebyla, nebylo jí toliká a všechno, co se tady, co jsme natočili, bylo vždycky 50 tisíc svítisků a víc jo, se prodalo, protože nic jiného nebylo. Takže to, to, to taky je potřeba si jako přiznat hrdině že to není jenom tím, že to byla geniální hudba, ale že, že to má taky takovýhle jako přízemní aspekty politicko-sociální. Vy jste taky říkal, že vlastně zásluhou toho, že jste měli v názvu jazz, že vás nezakázali, že vlastně to prošlo, jak to, jak to vysvětlujete? No to je, to je právě tenhle ten aspekt, který řek, řekl řek bych jako politický, nebo politicko-společenský. Eh, protože ten jazz jako se, se, tradovalo, že, že jazz je hudba černého, vykořišťovaného, chudého amerického lidu a není radno na něj moc do, jak to zakazovat. Jo. Takže zatímco tadyhle útlak, šafrány prostě a všechno to se zakázalo, jen toho výzlo, tak komunisti se báli šahat na tohle z toho, protože zatím stály takové ty ikony jako ten Paul Robson, to byl jako napůl. Ně Někteří byli jako levičáci a byli politicky do toho zamotaný, ale to, to, to nechme stranou. Takže tohle byla taková by imunita určitá, že oni se mo mohli to jako stlačovat a moc to jako nepodporovat, ale ne nezakazovat. Takže to nás zachraňovalo, v těch, zachránilo vlastně v těch nejkritičtějších letech, těch čistek v 70. letech, že, kdy, kdy každý Blue Effect, to všechno bylo zakázané a jedině Jessica a John Duggan jako přežili. Ono to naštěstí netrvalo díl než asi rok, takový, že jsme byli úplně sami, jo. A nikdo jiný nehrál, takže jsme jako, já vždycky říkal, jsme nesli to, to břemeno a toho underground a Jsme měli my na remenu, my, by jako jazzmeni nebo v No ale pak se to začalo se uvolňovat a už, už začali hrát Blue Effecti a tak. Tak Jo, to byla, to byla, to byla skoda náhod, no. Schoda, schoda, náhod šťastných a to, to, člověk by si to ani jak neuměl jinak jako naplánovat, no. Prostě bylo to, bylo to dobrý, no. Nedávno tady shodou okolností byla Helena Vondráčková, se kterou jsme se bavili o desce Paprsky, kterou jste natočili společně v roce 78. Ona vlastně vzpomínala, že to byl tehdy váš nápad, uh, udělat to společné album. Jak na tohle vzpomínáte, na ten projekt? Jo, hrozně dobře, jo. Tak jako já jsem, uh, uh, Taky, taky, mě, tyhle ty režimní zpěváci hrozně vlezli krkem, jo. ale Helena k ním nikdy ne, nepatřila, ani když i předtím, než jsme se vůbec potkali, tak jsem vždycky jí bral jako nějak stranou, protože ona jako fakt uměla, uměla. A takže jsem se jako nebál To eh, toto napsat tak jako Quincy Jones, nebo tak nějak jako, jsem ji nešetřil, že to, jo. E... Říkala. No, že, že to vysoko na ní trošku. Vysoko a pak intervaly si. Prostě nespěvný, skak, skákají prostě pro zpěváka, ale ona z toho, to, to střihala. Já nevím, jestli to přes noc někde, někde si pilovala, ale ona vždycky přišla ráno a normálně to tam dala na poprvé a na podruhé, Jo. To je fakt talent, talent, talent. Nehledě k tomu, že ten feeling, který jsem jako chtěl, jako tam poslat tou muzikou, tak ten, ten ona absolutně sdílela, jako bez, bez jakýhokoliv, jako. Čili skoro, skoro by to chtělo udělat po, po, po 50 letech, znov, znovu to udělat. Ja. Jenže teďka už to nikdo asi nebude kupovat a ona se dostala ne, ne svojí zásluhou, nebo taky trošku do takové jako nezávědění od situace. Ať ať to řeknu takhle jemně. No. Sama říkala, že je jí líto, že vlastně nikdy tenhle repertoár nebyl prezentován živě. Vlastně, že to bylo na studiu a nikdy na pódiu. Je to tak. Je to tak. A, no ale víte proč? Protože já myslím, že já jsem neměl v tu dobu co ztratit, než že undergroundi, kteří na nás chodili, říkali, on se kamarádí s komunistama, nebo ona chodí se štrougalem a kratochy se k ním přijel takový lekeci. Jasně. A takže já jsem nic ztratit ne, ne, jako nepoč, nebo jsem to říkal, tak hudba je hudba, jak to zkusíme. Když to ona ztrácela, ona, ona jako ty, ty, to je její obecenstvo, jen si vzpomeňte na tu dobu, malovaný čbánek, to byl vrchní hit, jako to jsou tři, tóny, že A eh, najednou ty lidi jí začali říkat, to, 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 to mám, cituju Helenu, Ona říká, oni, oni říkají, že to je turecká hudba. Jo. Sama to změnila, A tady taky. a což pro ní to byla hrůza. Říká, já, já to nechci, já, já chci prostě zpívat malovaný Ličvánek, chci plnit haly a ne se někde blincat v jazzu. Ne, k tomu, že ona chodila se švábenským a s takovým maňom ona to měla taky na, dos, na dosách a ví, že s tím se moc peněz vydělat nedá. A ale no, no nicméně, deska byla výborná ryb, několikrát se vydala znova a znova. No. A, a, prostě je, je furt dobrá. No. Já musím zopakovat to určení, který se mi hrozně líbí, že ne, že hudba došla času, ale čas došel ty, tu hudbu. Jo že se to prostě trošku předběhla dobu a teďka, teďka, lidi, teďka mladší generace si myslí, že to je nově udělaná hudba, že to je teďka znova, když si vezmete takový ty, jak se jmenují ty stárky, já už nevím, jak se ty kapely jmenují, oni se kapánek vrací jako do těch 70. let, takže se to dá docela tak vzít, jako že to je, že to je ta hudba těch 70. let. Trošku... Ano, ten revival je velký, vlastně 70. kový teďka v současné době. Vy jste potom v 80. letech šel do Bostonu, do Berkeley na studia, a, což vlastně jako vyhlášená jedna z nejslavnějších hudebních škol na světě, dá se říct. Jak se vám vlastně podařilo tam získat stipendium, stipendium dostat se tam? No tak ten... To napadne každýho, že jsem v tu dobu jsem tady psal pro, pro, pro Jočer jako nějaký velký věci a už komplikovanější zaci. Tak jsem si říkal, tak tam je škola, to tam pošlu, uvidíme, co se bude dít. To šlo jako, jako je na to tata. Za 14 dní byl dopis zpátky, že mě tam berou na pět let. Jo. No ale teď teprve začala ta, ta, ta kladárie, jo, protože to ne, o to škola dala stýpko, ale mě tam komunisti nechtěli pustit, že jo, protože viděli, že tam předtím byl. On zahamr, to už jo, všichni tam zůstali. A zůstali, ano. No, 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 no. takže to bylo jasný. Já, já, jsem to už mnohokrát, tyhle ty historky vyprávěl, jsou dlouhý a neuvřitelně který jo co se všechno muselo udělat a kolik potvrzení se muselo přinést od uličních výborů strany. A, vždycky, a zajímavé je, že to bylo čistě alibistické, že vždycky všem bylo jasné, že tam zůstanu no? a že to někdo odskáče tady. Takže každý chtěl jenom, aby to nebyl on, takže vždycky bylo potřeba první papír. A jak byl první papír, tak ten dali, druhý už psal, no když soudruh si myslí, tak já to taky podepíšu. A, a takhle to šlo, a pak už se to jakoby, bylo to snaší. Ale, ale ten první papír, a ten byl tak, to, to napsal jako jistý člověk, protože po smrti vydělal na ministerstvu kultury a měl rád muziku a i mě a to, a, a ten napsal něco, já jsem to někde viděl, ale už jsem to ztratil. Jo. To bylo něco, to bylo jako, že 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 jako nic neví a nikoho nezná a, ne, a že by to snad nevadilo, kdyby tam někdo prostě tak šíleně ale i vždycky za, kudrlinka za kudrlinkou, jenom ne, já chci, aby tam byl to chvíli, ale to tam nebylo. Ale nicméně on byl ten, který který tomu výrazně pomohl, jmenoval se Zbigněk Mácha. Jo. Eh, takže mu k tímto děkuju do nebe, jako že, to, že pomohl dobrý věci. A pak už to šlo jako rychleji, no a pak, pak to mělo ještě, když jsme u těch historiek, prostě, asi nejlepší jsou historky u tohoto povídání, <laughs> tak tam, tam, byla jedna výborná, protože můj táta říkal, hele, to není možné, aby si odjel, aby tě komunista nechtěl jako z tebe nějakou protislužbičku. Že? Třeba nějakou, nevelkou, ale nějakou. Jo. To musí přijít, říkal táta. <laughs> a ono furt něco. A teď ten den před letem už, a já už měl letenky. Jo. A najednou, že, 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 jsem, že mě žádá, aby přišel na ministerstvo kultury. Jo. A teďka, teď jsem říkal, je to tady, jo. Teď táta říkal, nic tam nepodepisuj, nic to. A já jsem říkal, no, já bych to asi býval letenku v ruce už, jo, to prostě já nevím, jestli bych byl takový charakter, abych to nepodepsal nakonec. No. Ale nastalo tato situace. Ten šéf, který to rozhodoval, ten sekční šéf na ministerstvu kultury, vyklidil kanceláře kolem, aby tam nikdo nebyl. A pozval mě v po, po, půl pátý večer, jo, když už taky lidi odcházeli do té kanceláře. A teď jsem říkal, že ve mně Herkules a už je to tady. A on říkal, tak jsme se na sebe podívali, uvařil mi kafe a říkal, a víte, soudruhu, že ve Spojených státech je ideologická diverze a že se tam můžete, jako on řek infikovat, že se tam můžete nakazit i v a teď řekl eh, drugstore, což je potraviny. Ano, drugery. Nevím, asi to řekl, abych abych, věděl, abych já věděl, že on jako ví. A teďka, teď já si nevěděl, co, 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 co se děje. Prostě Jsem říkal, teď mu přeskočilo. <laughs> Nebo to není možný, co co mi to <laughs> chce říct. A teďka on se jako na mě podíval, usmál se. A podal a... mi ještě nějaký papír, to jsem potřeboval poslední a podal mi ruku a šťastnou cestu. A teďka já jsem vůbec nevěděl, co tenhle to extempore, k čemu to bylo. Jo. A jako snažím se to, v taky po smrti, ale snažil jsem se to dešifrovat a myslím si, že to bylo asi následující. On, měl za, on byl odposlouchávaný jako každý. Jo. On měl za úkol mě poučit, že musím dát pozor. Jo. Pro, je stranický úkol. Jo. Jasně. On to nemohl neudělat. Jo. A on ch asi chtěl, abych já věděl, že je to všecko blbost. Jasně. A, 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 takže to se sehrál pro ty mikrofony takže skutečně nikdo mu nemohl nic říct, protože on mě fakt jako poučil. Ale jako k čemu to bylo, nevím. A, a tím to skončilo, no. Prostě takže to byla, to, to byla taková historka. do dneška. když si na to někdy vzpomenu, tak si říkám, to musela být jako vodněj jako kamufláž, taková nějaká jako... Že si nechtěl... Chtěl to na obě dvě strany jako mít otevřený, jo, nechtěl ze sebe udělat umlýho šaška a kašpara. Protože vlk kdyby... se nažral prostě. No, vlk, vlk se nažral a, a udělal to tak blbě, abych já pochopil, že to, že to dělá on pro srandu, jo? že to nemyslí vážně. Když jsi zmínil toho Vitouše a Hamra, to znamená vlastně Vitouš, který taky hrál potom z Weather Report, Jana Hamra samozřejmě v Mahavišnu orchestra. Když jste tam byl, vlastně velká česká stopa, že jo, Joe Zavinul samozřejmě taky, neuvažovali jste o tom, že byste udělali vlastně nějakou ještě super skupinu jenom z českých hudebníků, protože všechno to byly obrovské hvězdy vlastně žánru, který tehdy byl velký? To, ty, ne, tak já, já jsem tam. Já, já, jsem, já, jsem vždycky myslel, že oni byli větší géniové a myslím si to do teďka, že prostě já jsem tam byl trošku jako prostě s Vitoušem se nemůžu rovnat. Jo. My jsme mimochodem, my se teďka kamarádi, má o něm napsal, natočil několik filmů. Bydlíme vždycky na jaře v Tajsku, tam vedle, on chodí s tou, s, touhlet, s tou A to, tam má barák a my máme barák naproti na takovým ostrově v Tajsku, takže tam mi pouští tu novou muziku, co dělá a tak jsme, máme, máme, se docela jako eh, já si ho strašně jako vážím a myslím si, že on není jenom jako genius, že by uměl hrát a skládat a tak, ale on je přímo jako on vymyslel školu celou, on jako postavil na hlavu na to, jak se hraje na basu. On prostě na basu hraje písničky, on hraje basu. <laughs> Čili on úplně, a všichni to o něm říkají, včetně Miley se takže on je fakt jako geniální, je to už. No a že bychom udělali nějakou kapelu, tak nakonec jsem s tím natočil desku, která se jmenuje No Jazz, jo? To, je, to, je, to je asi čtyři roky zpátky. Ještě s, s Kučerou, vašim jmenovcem, Joe Kučera z, z, z Hamburgu a, a s Ackermanem, a kdo tam ještě hraje Mikulášek, myslím, hraje. No, takže jsme si nakonec si taky zahráli, ale myslím, že to nebylo nic. A ani to, jsme to jako nevydali, vysí to na našich na těch YouTubech a někde to tam je. Ale jako, že bychom měli program, on, oni šli na jakou jinou lineou, oni byli jasně emigrovaní od první, já jsem furt taková, váhl, co, jestli se vrátím nebo ne. A v, oni to jako tahli určitě dál, no. Takže tahle A ani nebyli, oni se ani nechtěli kamarádit. Ani, ani mezi sebou <tějí> samozřejmě kamarádili, jo. Oni ty, ty Češi, tyhle ty, občas si tam hrnou tu svoji cestu a chtějí, aby hlavně ty Američani je brali a tyhle ty, tyhle ty, Poláci možná si dělají ty bandy, sami za sebou, ale Češi si tam jedou tu svoji, tu svoji eh, kariéru jako po svém a tohle to nebylo na stole, A já, já sám jsem si říkal, eh, furt jsem, ne, nebylo mi, úplně jasný, jestli tam mám zůstat, anebo jestli mám, tady, tady už se teďka zvedal trošku takový ten neklid a ty naše koncerty vždycky byly, my jsme hráli třikrát do té no třeba, jo, vlastně furt jako bordel. A, takže mě to přitahovalo, že bychom tady trošku tak za to vzali. Jo. Takže mě to táhlo sem, ale tak jsem si udělal takovýhle kvíz, jako jednoduchý. Tehdy dělal, eh, eh, dělal Ježíš, jak jsem. Herbie man dělal konkurs na klávesáka no kapelu a e, to jsem seděl zrovna na Berkeley, skončil jsem tam školu, bylo to na jaře, tak jsem říkal, jak zkusím udělat, hlásilo se tam asi 40 lidí. No. Takže jsem se taky přihlásil a říkal jsem si, když udělám konkurs, zůstávám. Když neudělám, jdu domů. No a neudělal jsem, takže tak jsem tady. Ruka osudu. No ale myslím, že to byl dobrý rozhodnutí. Vy jste potom v 80. letech taky budoval studio Budíkov vlastně v Mnichovicích. Tehdy asi nebylo úplně jednoduchý sem dostávat tu techniku, vůbec cokoliv vlastně, že jo? To bylo hrozně těžký, no. A bylo to jednou nohou v kriminále trošku, protože furt se to muselo nějak přes ty se sem jako dotlačit a kde jste vzal peníze a jak to, no prostě byly to takový prostocviky mm. jako na hranici skoro ilegality. Nicméně to dobře dopadlo. A bylo to, no, bylo to... My jsme naštěstí v tu dobu docela jezdili po Evropě, jako často. No často, no prostě docela, no. A takže jsme měli těch šancí to někde nakoupit, přivést to sem, ať už připašovat, nebo prostě nějak proclít jako něco jiného, nebo tak. Takže tak to byl jednotlivý krůček za krůčkem, jsme to dávali dohromady. No a ono to jako fungovalo a fungovalo to do té míry e, zajímavě, že ty velký slavný studia, který měli ten vercek jako samozřejmě v úplně jiných... SSL a tak. No no, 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 tyhle ty míchací půty a všecko, že měli v úplně jiných jako cenových relacích. A přesto jsme jako dostali občas na, na lopatky, jo, mm -hmm. protože v tom studiu se udělala celá řada zajímavých a slavných desek. Jo, bytová celá, město R a tadyhle ten je koleje, stedej, myslím, že to byla tahle deska nebo potom. No a těle těch lidí skoro všichni chtěli už taky z důvodu kolegiálního to točit na vodíkovi a ne na supraformu, to takový to bylo. Jo prostě, že to vždycky to bude lepší, že jim tam ujíme pomoc a popít a prostě bylo to tam takový fajn no, takže lidi tam rádi točili. Takže hodně slavných desek je tam natočených, přestože ten, ten vercek nebyl nijak zářný, no, pomaloučku, teď, teď, už to má každý všechno, jo, ale v těch začátcích to bylo těžké. No. Vy jste potom taky hned krátce po revoluci vlastně založil, spolu založil Bonton, což byl hudební vydavatelství, filmová produkce, také mm. taky rádio, televize vlastně. Když zůstaneme u toho hudebního vydavatelství, jak vlastně hodnotíte vy, a vím, že už vlastně nejste aktivní v Bontonu, pokud, pokud se teda nepletu, ale jak vlastně hodnotíte to, jak se od těch, od toho roku, já nevím, 90 do současnosti změnil ten hudební průmysl vlastně z vašeho pohledu? Eh, myslíte jako technologicky, anebo jako... Cokoliv, jako, že z pozice vydavatele, dejme tomu, jako bývalýho, vlastně majitele vydavatelství hudebního. No, tak já nevím, jestli, jestli vlastně, já už jsem z toho docela nějakou chvíli venku, jo, takže nevím, jestli je to nejlepší adresa se mě ptát na tohle to, ale jo, tak zažil jsem tyhle ty strmé výstupy, ale taky kolmé pády, jo, když jsem prostě si mysleli, že že audience a tady Karel Krl, že, že z toho budeme vydávat milion, že se to nikdy nezastaví. Samozřejmě zastavilo. Někteří skončili, <laughs> já, já budu jmenovat, že se to, to měli doma pod podlahou a nevěděli, co s tím, s těma deskama. Mm -hmm. že? No, eh, tak je, já myslím, že se to konzolidovalo. I, i to je ten kapitalismus, co jsme tak chtěli. Já vždycky říkám, jo. Má svý dobrý stránky, ale taky strašně stínné stránky. Jo. Prostě eh, 50 tisíc desek nikdo v životě už nevydá. Jo. Ale to jsme mohli vědět, nebo já jsem to věděl, protože Čikora, jednou, když, když jsme začínali monton, eh, tak já jsem nechtěl věřit tomu, že v těch okolních státech západních, evropských, třeba v Nizozemsku, v Dánsku, který jsou srovnatelný s Českem, že tyhle ty velké hvězdy, jako třeba ten Čikora byl v tu dobu, nebo Herbie Hancock, že. Že tam tak málo desek prodají, to, to, to byly jako třeba, a my jsme to pořád dostávali, jsou takový ty IFPy a ty všelké organizace, které tyhle ty statistiky rádi posílají, tak to byly třeba ČIKOR, jednou jsem viděl, že prodal 40 kousků. Jo. Jmený se znam. Kup, kupující. To by byly odšinuly jinde, jo. <laughs> no, takže to, to prostě, no... Je, toho, pop, je velká nabídka, poptávka menší, ta hudba je už od odideologizovaná, takže prostě lidi dělají, si pouští hudbu jenom protože se jim to líbí. Ty vedlejší úmysly tam jako těžko mají, no. Nějaký, že by chtěli bořit systém, no co, co, co nemá vůbec význam. No, ale tak, tak, se to takhle skonzolidovalo do tohohle toho stavu. No, na to nejsme američani, jsme češi, no, takže prostě musíme s tím počítat, ale to, to nechci říct, že bych plakal vůbec. Jako. Samozřejmě to, s tím jde ruku v ruce to, že už se nehraje tak, jak se hrávalo, tak jednak jsme starí, Vrchol kapely je dávno, dávno za náma. Jo. Ale na druhou stranu, pořád je tady generace, která, kterou třeba ty mladí ta, takovýhle dobrý napojení nemají na ty naše. My máme ty, ty takové ty skalní fanoušky, který pořád ještě daje, mají na to, aby naplnili klub třeba. Ne, Lucernu, ale jako. A docela pravidelně, že třeba jsou města, kam jezdíme jednou, dvakrát za rok. A, a chodí tam k mému velkému potěšení tam někdy chodí jenom ta stará skupina, který si kupují ty desky, co vydáváme teďka nový dál. To, tomu jsem šíleně rád. A vedle toho ovšem tam chodí už generace číslo dvě a někdy už generace číslo tři. Jo. Takže tenhle ten transfer generační, to je to, to jako hrozně moc těší, když, když, to, když to jako táta pošle dál a ten se už posílá na ty vnuky. Takže to mě těší a nejsem teda Nijak, jako, nějak jako se nej z toho, že, že už těch koncertů je, já nevím, prostě pět, sedm za měsíc, nevíc. ne víc. No, tak rád to, rád to dělám a myslím si, že, to, že, že ten život byl pěkný a že jsme to zažili na té jedné straně na té druhé. Takže jsem v tomhle tom docela optimista. Ne? Jako ne, ne. Ra, radši bych hrál ještě trošku víc a mám na to i snad sílu, i když kamarádi už jsou všichni <laughs> mrtvý, jako Luboš Andrš Padrůněk, takový ty velké hvězdy z jazzka, už to zapíchli. Joe zavinul, to už taky zavinul. No. <laughs> tak. No, ale další, co mě jako plní optimismem, je, že si myslím, že ten, jak to teďka hezky napsal v nových novinách Bezr, že ten Jazz Rock jako není mrtvý. Že to je pořád jako, že ta, že ta, ta emotivní síla toho toho tý rokový muziky a toho blues, jo. se s tou harmonií jazzovou jako by pořád jako snoubí a já, tý, já vidím jako, kdybych nemusel jednou umřít, jo, tak já bych tady měl hrozně práce na dalších 100 let, jo, si myslím, že je pořád co dělat, jo. Jsou celý mapy, které se dají, jako můžete poslouchat Stravinského a myslet si, že k tomu bude nějaký indický třeba rytmičejší doprovod a to prostě jsou, jsou projekty, teďka, teďka třeba mám nový projekt, úplně z Brusunovej, jmenuje se to Svoboda hraje Kratochvíla, Milan Svoboda Big ano. Band. Takže jsme vybrali 38 věcí, ty zredukujeme dolů a děláme z toho takový... Jednak chci, aby on to výrazně předělal, aby do toho zasáhnul jako... To znamená, že mu dám jednoduchou písničku, to Ledo, a řeknu mu tak tady je teď ukaž, co umíš. A nebo na druhou stranu mu dám něco, kde už kde tam jenom dá instrumenty a je to hotový, jo? už je to komplexní. Tak. tak, oba dva ty směry tam budou na té desce, jako tenhle ten, on umí udělat páslivce Valaši, z toho umí udělat senzační, prostě. Takže se těším, to bude práce na, snad letošní podzim už. Dokonce nám OSA za to, na to dala pár peněz ne, ještě, aby, protože to bude drahý. <laughs> Já vám moc děkuji za rozhovor, mějte Dnesky se hezky, na skláneky, taky, taky, Jestli se vám pořád on e líbí, dejte like a odebírejte youtube kanál Kytari CZ